Strana 9. Před třetím cvičením jsou dva žluté rámečky, pojďme se na ně podívat. Sudá čísla jsou násobky čísla 2. Na místě jednotek mají číslice 0, 2, 4, 6, 8 a kdybych šel dál jako násobek čísla 2, 10 a TA desítka má na místě jednotek 0, 12 na místě, takže to jsou další sudá čísla. 12, 14, 16, 18, 20, 22. Mhm. Dobře, už vím, že sudá čísla jsou násobky čísla 2. 64. Sudé. Jasný tak. Lichá čísla nejsou násobky čísla dvě, takže to, co není sudé, je liché. Na místě jednotek mají číslice 1, 3, 5, 7, 9, takže třeba 71 jednička na místě jednotek liché číslo. Jo. A to se mně asi bude hodit tady v třetím cvičení. Přečteme si zadání. Čísla doplňte do příkladu tak, aby byly výpočty správné. Každé číslo můžete použít pouze jednou. No a máme tady nápovědu. První činitel je liché číslo, dělitel je 6. Tak, od čeho začnu? činitel, první činitel, tak to je násobení. Tam jsou dva stejné názvy. Činitel, činitel, součin, dělitel, které to je číslo. Dělenec, dělitel, tohle. Podíl. Takže to je jasné, to dám sem. Tady mám šestku. A teďka liché číslo. Jo, to je jedině trojka. Osmička násobek, dvou, nula, nula, osmička. To je to. A cože to je první činitel? Mm -hmm. Činitel. Takže třikrát nějaké z těchto čísel je potom jiné z těchto čísel. Tohle vypadá jasně. Třikrát 10 rovná se 30. Tak, které číslo vydělím 6 a dostanu to stajle. To je tohle, až to vidím. 48 děleno 6 rovná se 8. Řešení bezva. Tak tohle jsem vyřešil celé, ale já si myslím, že by mohl Existovat ještě jiný myšlenkový postup, že byste mohli začít třeba od tohoto toho druhého příkladu a dostali byste se také ke správnému řešení. Zkuste to.